Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videjka a to bude, no, jak bych to řekl, takový informační videjko a to, že si teďka dám na 14 dní pauzu od natáčení, protože jak asi všichni víte, tak jsem neustále točil a prostě potřebuju si odpočinout a no, ale nebojte se, mám pro vás připravených pár videí, co mám plánu vlastně natáčet, takže se máte rozhodně na co těšit a jo, mám v plánu udělat i ask, takže pokud máte nějaké otázky, tak to pište dolů do komentářů a já to vyberu nějaký ty komentáře a samozřejmě, že potom po těch 14 dnech tak vlastně na to natočím videjko a odpovím vám a co by mohlo být, tak by mohlo být jenom přetočený video, které jsem natočil včera, takže buď dneska nebo zítra vyjde videjko, které je přetočené, je to další díl z Mafie, takže se můžete těšit a osobně jsem rád, že Mafie se u vás stala tak oblíbená a chci vám za to strašně moc poděkovat a pokud by byl takový zájem i vlastně o Mafii 1, dokud bych to nedokončil celou tu Mafii 1, tak mám v plánu natočit i Mafii 2, po případě Mafii 3, ale to záleží na vás, jestli by vás to bavilo. A no nic, pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like a odběr, po případě zvoneček a jo. Uvidíme se u dalších videí. Zatím čau.